Po dlouhých 10 letech válek byla Troja poražena. Odysseus se vydal na cestu domů. Netušil, kolik překážek jej potká, než se vrátí do rodné Itaky. Silný vítr jeho lodě zanesl na ostrov Kikónů, kteří neměli rádi cizince. Po pár potyčkách Odysseus se svými muži raději rychle odplul. Plavili se několik dní, než přistáli u malého ostrova. Vypadal neobydleně, byl to ovšem ostrov Kyklopů. Z pupných a surových obrů, kteří neuznávali žádná pravidla. Starali se jen o to, aby měli dostatek jídla a pití. Odysseus se rozhodl s několika svými muži ostrov prozkoumat. V nedaleké skále si všimnul jeskyně, která byla krytá vzrostlým vavřínem a zdí z velikých neotesaných balvanů. Uvnitř jeskyně byly obrovské nádoby s mlékem a sýr byl naskládaný vysoko nad jejich hlavy. Odysseus přemluvil své muže, aby zde počkali. V tom vešel do jeskyně obr Polyphemus. Kdo jste? Zařval obr. Odysseus statečně odpověděl. Jsme Řekové a vracíme se domů po dlouhé válce. Je dobrým zvykem hosty obdarovat a pohostit. Nechtěj si rozhněvat bohy. Polyphemus se zasmál, mávnutím ruky chytil dva Odysseovy muže a dal si je k večeři. Napil se vína a spokojeně usnul. Zatímco Kyklop spal, Odysseus s ostatními vymysleli plán útěku. Zaostřili kůl dřeva, rozžhavili ho v ohništi a jedinou ranou Polyphema oslepili. Z ostrova odpluli velmi rychle. Měli jen krátkou mezizastávku, aby se ze strašného zážitku vzpamatovali a pluli dál. Po několika dnech plavby se dostali k ostrovu, kde v krásném paláci žil bůh všech větrů Aiolos. Celý měsíc je všechny bohatě hostil. Odysseus mu vyprávěl o trojské válce a všech dalších problémech, které je na cestě domů potkali. Když už Odysseus zatoužil odjet, Aiolos mu věnoval měch, do kterého uzavřel všechny nepříznivé a divoké vichry. Ponechal mu na cestu příznivý vánek, aby se dostali rychleji domů do Itaky. Devět dní a devět nocí příznivý vítr provázel jejich lodě. Desátý den v dálce viděli břehy Itaky. Odysseus po celou dobu sám řídil loď a nakonec únavou usnul. Ostatní muži ze zvědavosti rozvázali měch, který Odysseus během plavby hlídal. Z měchu vyletěly všechny divoké vichry a velké bouře lomcovaly koráby. Vlny jako hory hnaly lodě na moře daleko od domova. Po mnoha bouřích a s jedinou lodí se Odysseus dostal na další ostrov. Už byl opatrný a část posádky poslal na průzkum. Uběhlo mnoho hodin a nikdo se nevracel. Odysseus se je tedy vydal hledat. Cestu mu skřížil neznámý mladík, posel bohů Hermes. Prozradil mu, že jeho druhy proměnila kouzelnice Kyrké ve vepře. Dal Odysseovi kouzelnou bylinu, ať se mu nestane totéž. Na to Hermes zmizel. Před prasečím chlívkem divoce poskakovali jeho proměnění přátelé. Ve dveřích jej přivítala Kyrké a nabídla mu očarovaný nápoj. Odyssea se kouzlo nedotklo, chránila jej bylina. Kyrké poznala, koho chtěla proměnit a na usmířenou pozvala Odyssea k bohatě prostřenému stolu. Hostiny a zábavy trvaly celý rok. Nakonec Kyrké Odysseovi prozradila, že se musí vydat do podsvětí. Tam mu stín slepého věštce Teiresia prozradí věštbu, jak se vrátit domů. Odysseus poslechl radu Kyrké a v podsvětí obětoval černého berana. Duše věštce se napila krve mrtvého zvířete a promluvila. Pokud se chtějí
Tomu. Nesmíš ublížit žádnému z řeky Boaelia. Jinak se to věci tvým mužům zle povede. Až se vrátíš, to i taky. Učin opět Bohu Poseidonovi, kterému se oslepil syna Polife. Jinak se klidného stáří nedožiješ. Odysseus se rychle vydal na cestu. Kyrké ho varovala i před dalším nebezpečím. Sirény. Nesmí zaslechnout sladké hlasy mořských sirén, jinak ztroskotají o skaliska, ke kterým námořníky krásky lákají. A taky se musí vyhnout mořské obludě se šesti hlavami, jinak je tato skyla sežere. Po náročné plavbě se dostali k ostrovu boha Hélia. Pásla se tady jeho posvátná stáda. Odysseus pamatoval na věždbu a chtěl rychle odplout. Ostatní ho ale přesvědčili k přistání a odpočinku. Bouře je na ostrově uvěznili na celý měsíc. Odysseovi muži měli hlad a neuposlechli příkaz, zabili nejlepší kusy ze stáda a snědli je. Věždba se naplnila. Během další plavby se strhly prudké bouře a všichni muži zahynuli až na Odysea. Ten na troskách lodi připlul k ostrůvku Ogygi. Zde bydlela sličná Kalypson. Byla to krásná a ušlechtilá bohyně. Na ostrově ale žila osaměle. Kalypso si Odysea velmi oblíbila. Slibovala mu nesmrtelnost a věčné mládí. Ráda by si Odysea vzala za manžela. Držela ho tady dlouhých 7 let. Teprve až na příkaz boha Dia Odysea ze zlaté klece propustila. Po několika dnech plavby na vlastním prámu se dostal Odysseus k břehům dalšího ostrova. Stále není v Itace. Doplul k ostrovu Fajáků. Dcera krále, krásná Nausikou, jej přivedla do královského paláce. Co teď?